se jí nehraje. Hm? I to možná zůstane mýtem, ať už je ale pravda, jakákoliv mnoho expertů věří, že příběh online byl převzat ze starších vyprávění a stal se z něj... Když víš, že tě natáčím nebo fotil, tak toho musíš být krásná, jo? ...že to není zamýšleno jako historický text. Je to mýtus. A jako mýtus to brali i naši pracovci. A obrovský durbinářský nález tomu jen nasvědčuje. Jedna věc je však jistá. To bylo dlobem. Tito kreacionisté chtějí věřit, že je to tohle místo i přes všechny důkazy, které zde byly nalezeny, a jejich víra závisí na tom, jestli je něco takového skutečná archa. Takže je ještě na něčo pilač v geologických útvar